Co to vidí oko mé modravé? Tvůj bratr se naprosto vymkl kontrole. A co s ním? Musíme se ho i hned zbavit. OK, to jsem na to zvědavý. Vypadá dost neštvaně. Je jen jediný způsob, jak Markuse porazit. Dát tý borce vela stácích zápalky a kanistr penálů? Jseš jedinečný. Ještě nikdy tu nebyl hybrid. Takže smrt upírodlakem. Underworld Evolution. V sobotu večer.